Černobíloveckou nemocnicí a mám prodej peníze z prodeje z e-shopu pro sestřičky za jejich přesčasí. Jdeme dál. Nečemte na mě, mi to je jedno. Adolfine, stop. No. Musím vám změřit teplotu. Dobře, měřte. 360 stupňů. Můžete jít. Perfektní, já vám totiž vezu šuk. Teda šik. Sestřičky, kde jste? Mám pro vás práchy. No tady se, nazdar šiky. Zdravím, jak se máte? Je mi to úplně jedno, ale mám pro vás šuk, teda šek. Za vaši dobrou práci, děkuji, že nasazuje život. Děkuji, že i ty se staráš o pacienty. Děkuji tobě za tvrdou práci. I tobě děkuji. No a tobě taky děkuji, ty štíko, ty máš nádherný vlasy, co se mi špulíš? Tak, holky, máte radost? A děkujete nebo ne? Děkujete málo, děkujete víc ještě. Ještě, baví mě to. Děkujte! Není za co,